Tak jo, ahoj, já jsem Eda Štula. Připravil jsem si pro vás takovou přednášku, nepřednášku. Jak neroztřískám, ale jak bych velice rád roztřískal MacBooka. Máte někdo z vás MacBooka? Takže ukázka nebude. Ukázka dneska nebude. Kdo stál o ukázku, tak to jsou dveře, když tak. Jo? Tak kdo má MacBooka? Dobře, tak to je tak skoro polovina. Tak zbytek se mě když tak zastane, kdyby mě chtěli zbít. Díky. Proč jsem si připravil tuhletu přednášku? Jen tak, protože je to barcamp. Je tady někdo, kdo je na barcampu po několikátý? Super. A i tak já se setkávám s několika lidma, mám v okolí třeba 5-6 lidí, kteří pořád nepochopili, o čem je barcamp, i když na něm byli třeba 6x, 7x. Barcamp je o tom, že si každý je osobnost a každý si připraví přednášku jen tak, protože barcamp není žádná placená konference, tematická. Jo? Takže bylo pár hejtrů, který mi skritizovali vůbec to, že jsem jakoby si dovolil s touhletou přednáškou, nepřednáškou přijít, ale přesně o tomhle je barcamp, takže je to tak. O čem to bude? Ukážu vám 10 věcí, které mě přímo štvou, je správně ten slušný výraz, štvou na MacBooku, ale 10 věcí, které jsou zároveň hrozně fajn a používám MacBooka, jak tamhle vidíte, jako jenom takový ten primární, který prostě zapnu, když přijdu domů a prostě už nepotřebuji nic dělat. Když se budete ptát, anebo budete dávat svoje poznámky, nějaký feedback, odměním vás tady perfektníma plackama od BMK. Co je BMK a kdo jsem já? Jak jsem říkal, to jsem já. Upozorním, že nejsem teplej, i když to vypadá podle banneru, podle tady vlasů a podle trička, je to prostě jenom brand našeho designového studia. Takže já jsem vývojář, jo? Jsem vývojář v designovém studiu. Je to zvláštní, ale je to fajn. Určitě jste se setkali, když si koupíte jakoukoliv novou věc, ať si koupíte třeba nový auto, nebo se přestěhujete. Je to pro vás obrovský krok a já si myslím, že změna operačního systému je obrovský, jeden z největších kroků v životě moderního člověka. Kdo z vás sedí u počítače víc jak 5 hodin denně? Víc jak 8 hodin? Jo, takže když vám někdo dá úplně něco jiného, tak budete úplně vytřískaný z toho stejně jako já. Já jsem si pořídil prostě jen tak MacBooka, protože jsem prostě chtěl. A jaká byla ta motivace? Jaká byla přesně ta motivace? Tohle to je pro mě docela důležitá myšlenka, kterou jsem tady napsal. Protože ten MacBook není nic jiného než úplně obyčejný prostě počítač. Akorát je prostě výborně nadizajnovaný, má zajímavý hardware a Apple umí dělat kulervoucí marketing. A je to tak, prostě bylo to ten okamžik, kdy já jsem měl peníze a chtěl jsem to. Chtěl jsem to, protože Apple mi z každý reklamy, z každého kousku, z webu, z jakého videa, promo videa, prostě Apple mi řekl, to chceš a já jsem to chtěl. A není to tím, že jsem blbej, ale tím, že prostě ten marketing je fakt fajnovej a fakt jako funguje. Prostě mají to zmáklý. Pojď. Takže se teď podíváme na ty věci, které fungují a nefungují. Rozdělil jsem to tak, že to půjde na přeskáčku, protože nechci půlku doby jenom hejtovat a půlku doby jenom chválit. První věc, přinesem si domů MacBooka. Natěšenej, rozbalím, nádherná krabice, všechno, pecka. První věc, připojím exterák, protože tam potřebuji něco řešit na něm. Že jo? A nevěděl jsem vůbec nic, koupil jsem si ho prostě jen tak, chtěl jsem být hustej, jo? No ale zjistil jsem prostě hned první fail, připojím exterák a ono to moc dobře nespolupracuje s NTFS, znáte asi NTFS všichni. Dá se to řešit, je to hrozně jednoduchý, nainstaluje se prostě fuse další věci, když to nefunguje. Dá se to řešit a je to vyřešený hned, ale já se nedovedu představit, že bych byl nějaký 40-tník, 50-tník, manažer, který prostě si jen tak koupí, protože to vypadá dobře na ty schůzky,
nebudem si nalhávat, že ne. Ty to otevře a první věc, co chce, koupil jsem si krám za 40-50 klacků a mě tam nejde ani přetáhnout blbej seriál. Jo, prostě mě to okamžitě prostě nasere. Ale v pohodě, dá se, to se dá přežít. Co je úžasný, tak je Retina display. Prostě to je bomba. To musím to neuvěřitelně chválit, protože nikdy jsem neměl v ruce nic hezčího, co se týká displejů, než je fakt Retina. Akorát je pak ten problém, když já přes den pracuji na Windowsu, tak je prostě taková škoda, že ji prostě nevyužiju, tu Retinu. Ale co je na Retině fajn, tak jako porno ve Full HDčku na 13-palcovém monitoru je fakt pecka, jako to doporučuji. To je fakt dobrý, no. Proto mám... Na tom Macu nepracuješ? Dostanu se k tomu, nepracuju z toho důvodu, že jsou tam... Je to dobrý dotaz, dostaneš butonek. Z jakého jsi odvětví? Design. Tak pro tebe, jestli ji tady budu mít, tak... Já vím. Dobře. Tak víš, nedostaneš. Tak dostaneš to nejvošklivější, když ji nebudeš nosit. Proč nepracuju? Protože jsou to přesně ty věci, které nefungujou, tak ty mě limitujou. A v podstatě všechno, co bude, jakoby nefunguje, tak je důvod, proč to nepoužívám k práci, protože mi to na tom Lenovu prostě, i když je to starý krám a nelíbí se mi to, je to hnusný, stydím se pomalu za to tahat sebou, ale prostě to fakt funguje. Fungují mi tam ty věci, které mi jako tady nefungují, a hlavně tím, že já jsem vývojář, tak mi... Jo. Funguje, nefunguje. To je taková zvláštní věc. Když si přinesete domů MacBooka, tak on má prostě úplně jinou klávesnici. Úplně. Je boží. Je pravdou, že já jsem nikdy v životě jsem nepsal na lepší klávesnici. Já ji mám neuvěřitelně... Jenom Lenovo. Jo? Ne, ještě když to bylo IBM. Jo, dobře. Tato klávesnice je super. V okamžiku, když budu používat tyhle ty klávesy, takže budu akorát tak bouchat něco do Facebooku, anebo když budu markeťák, když budu projekťák, když budu copywriter, budu psát, je to fakt úplně nejlepší klávesnice, kterou jsem kdy měl. V okamžiku, kdy jsem programátor a mám hromady svých fíglů a vychytávek a zrychlených věcí, tak já jsem ani za rok používání jsem se nedostal k tomu, abych to dopřemapoval, tu klávesnici, do takové fáze. Abych se přenaučil a zároveň mohl ji používat tak efektivně při té své práci. Prostě je úžasná, ale já ji prostě sám nedokážu. Má někdo nějakou zkušenost s tímhletím? Je to kvůli klávesovým zkratkám, alebo kvůli hardwareu té klávesnice? Kvůli těm zkratkám. Samozřejmě jde to mapovat, ale jsou tam některé úskalí a není úplně všechno... Pěkněm si page up, page down. Jasně. To... Delete. Přemapovávat, se naučit prostě, jak ten systém jako byl postavený? Jo, sice jo, ale třeba věci, které mi prostě jakoby třeba nejdou furt, nešly mi. Já prostě sedím od nějakých 10 let u kompa a prostě jsem zvyk je železná košile a já jsem nedokázal pochopit, že otevření souboru je command O a ne return nebo enter, chcete-li. Tak command check ano taky funguje. Jo, jasně, ale už jsou to, už je to, mě, i kdyby se to otevíralo jedním tlačítkem a bylo tady dole někde. OK, ale já jsem se prostě, sám osobně jsem se nedokázal jsem se přenaučit. To je jakoby moje, no. Jak jsi se zvykl na přehodění kontrolu z malička na palec v podstatě? Nezvyknul jsem si, přemapoval jsem si to, aby to bylo naopak. No a to je přesně ono. A to je přesně to, co já vlastně... Po dvou dnech na Macu jsem nebyl schopný ovládat Windows. Jo? Ano. Tak to je perfektní. To je perfektní. Já jsem prešel před rokem a jako série má spousta věcí, ale toto třeba je jedna, která má neserie. Jo. Já jsem se preučil prvního měsíce. Jo. Ale musím povedat, že jsem s tím nebojoval, jo? Já jsem začal používat tě natívne Macovské zkratky. Jo. Čo ma třeba sralo oveľa viac, Mac nedokáže namapovat klávesové zkratky na
klávesy, které nevypisují nějaký symbol. Hmm. Takže například Alt-Shift na prepínání klávesnic, musí být ten trojhlad Option Control Macera, ten má série do dnes. Ono se to dá i tyhle ty věci nějakým způsobem řešit, ale už je to... Je to, tohle je čistě moje pohodlnost a moje, že prostě jsem to nezvládnul, tu klávesnici jsem nezvládnul. Když něco dělám nějaký content na Facebookové stránky, všechno, já to fakt zbožňuju. Je to skvělý kus hardwareu, který chci, ale prostě při té mý efektivní práci jsem se nepřenaučil. V tom není, tam není nic, co by bylo na té klávesnici špatně, ale nezvládl jsem to já třeba osobně. Co funguje výborně, tak je Safari, prohlížeč. Já jsem si myslel, že bych ho nikdy nepoužil. Jaký jsi ty vývojára? Jsi webový ne. vývojář? Jo. Robíš client side? Hele. Robíš client side? Co je client side? HTML, CSS. Jo, myslíš takhle. No jasně, tohleto. A Safari ti vyhovuje? Safari mi vyhovuje jako uživateli. Vy uživateli. Jo, ale ne, protože já, když jsem si... OK, v tom případě všechno v pořádku. Jo? Jo? Samozřejmě máme tady hodně prohlížečů, pro který ladím věci. Takže prostě jako je to tak, že prostě pro Safari něco jako odladit. OK, ale z pohledu úplně toho člověka, který si otevře ten MacBook, a když jsem si nainstaloval Chrome, tak ten mi přijde, že je tak 20x pomalejší. Vykreslování, všechno, scrollování. Prostě na tom krámu prostě fakt úžasně to Safari funguje. Když chci fakt jako klient brouzdat a fungovat, tak je to prostě výborná věc. Fakt prostě jenom... Pro mě Chrome neumí zoomovat. Safari jako jediný, když má plynulej zoom, jo. To zoomnu úplně přesně jak potřebuju, Chrome je úplně zničený. No, Chrome jo. Chrome je úplně jasný systém, skoro. No. Jasně. Takže tohle to jsem zařadil do funguje, protože když jsem se načet nějakou obsáhlejší stránku, kde jsou obrázky, tak ono ve spolupráci s tou retinou, než se ten web dokázal vůbec vykreslit v tom Chromu, tak prostě jsem několik sekund, možná i desítky sekund čekal, než se celý content toho webu přeskládá a já teprve můžu jim vůbec nějakým způsobem rolovat. Tady v Safari je to vyřešený, nevím jak technicky, že jo, ale můžu prostě scrollovat rovnou a ten content se nejspíš někde mimo v jiném vlákně jakoby zpracovává, takže je to plynulý. Takže to mě na tom bavilo. Tohle to je věc, která funguje a nefunguje. Mě by zajímal váš názor, vy co... Window management. Přesně tak, window management. Ergonomie toho systému. Ergonomie. Takže špatný. Absolutně to nefunguje. Absolutně. Je tady někdo, kdo si myslí, že ten window management a to, jak ten systém je postavený, prostě ergonomii, je fakt dobrý? Já si myslím, že fakt dobrý je, ale window management, oni překopali už asi třikrát, každý nový verzi, to nějak debilně změnili. A jako já jsem začal někde na Tigeru, což je verze, já nevím, 2004, nebo jaká, rok 2005, 2006, nevím. A tam to fungovalo skvěle. Pak to dali dohromady, dvě různý funkce pospojovaly a už to nejde. Co mě vadí, je to tam historicky daný, ono to funguje, ta lišta nahoře. Zvyknul jsem si na to po nějakém tom čase, že v podstatě podle toho, v jakém aktivním okně jsem, tak podle toho mám aktivní ten hořejšek. Jako, dá se na to zvyknout. To mě třeba jako, už jsem se na to zvyknul, není to překážka, ze začátku byla. Co mi ale vadí nejvíc, někdo z Appláků mi to hrozně rád prozradí. Jak si tady v tom systému překliknu mezi oknama a ne mezi aplikacema? Mezi oknami v rámci jedné aplikace command tilde. Nefunguje mi, možná... Ale musíš mít anglickou klávesnicu, fakt to musí být tilde, jo? Jo. Tak... To je věc, která má série neskutečně. Když se chcem prepnout mezi oknami, jak mezi aplikacemi, tak mezi oknami. Na Windows stačilo mačkat Alt-Tab. Na Macu třeba mačkat Control-Tab a potom Control-Tilde. Říkáš to správně, já to řeknu ještě pro ostatní. Je to smysl v tom, že když já mám dvě okna v jedné aplikaci, jednoduše, mailový klient, otevřu si mailovýho klienta, začnu psát e-mail. Super věc. Začnu psát mail a mám to okno s tím novým mailem přes toho svého klient manažera.
Píšu a řeknu si, teď potřebuji informaci z nějakého předchozího mailu. Kliknu si prostě na trackpadu nebo myší do toho mailového klienta. To okno se mi schová, kde jsem začal psát já ten mail, ale já už se k němu nedoklikám. Na Windowsu prostě na jedno tlačítko si překliká mezi oknama, ale tady v tom systému na OS X se přepíná prostě mezi aplikacema. Dole v Dockery, keď klikneš pravým tlačítkom alebo urobíš double click, tak tam je zoznam tých... Je to tam. A když udělám gesto na trackpadu, tak se mi zase zobrazí všechny ty okna. Tam ho můžu očima najít, kliknout, ale prostě hrozně to zpomaluje. Tohle mě hrozně. No? A funguje gesto, nevím, jestli 3 nebo 4 prsty s kombinací s optionem nebo s AO, nevím s čím. Ale zobrazí, jo? Je, že to zobrazí tě okna, ale potom se třeba prekliknout. Hmm. Ale je to spousta práce, prostě musím robit DJ a klikat namísto toho. Jo. Aby jsem robil jednu klávesu. Říkáš to přesně. A to je jeden z hlavních důvodů, proč jakoby, když vyvíjím, tak vyvíjím na Windowsu. Protože prostě tohle je pro mě pomalejší a já potřebuji být co nejvíc efektivní. A baví mě být efektivní a baví mě. Kolik používáš ploch? Tak 1 až 2. To bude tím, já třeba mám namapovaný aplikace na jednotlivé plochy, používám zhruba 6 a přepínám mezi plochama, to nechává ve své zkratky. Jo, v tom případě taky řešení asi. Musel bych to teda vidět, jestli mi to pak můžeš ukázat, jak to uděláš v praxi, počítač, ale... Takže já jo, nastavit, no, tak, jak to jo. Proč to neznáš ani Windowsema? Jo, to je věc, to je otázka, dobrá otázka. Na to se mě zeptalo už hrozně lidí, ale já si říkám, jednu základní věc... Jo. To mi říká každý. A to mi řeklo strašně lidí. Ale jde tady... Ale tady jde, jasně, dává to smysl. Ale já si dneska můžu koupit Della bez DPAčka, ten, co jsem si vyhlíd, je kolem 22 tisíc a je dvakrát výkonnější než tenhleta designová hračička za prostě dvojnásobek. Nemá retinu. Ale nemá retinu, proto jsem si ho ještě nekoupil, přesně tak. Jo. Takže je to přesně ten, no. Já mám taky dojem, že když už hovoríš o Windows managementě, tak by si nemal preskočit Windows snapping a maximalizaci. To tě neserie? To, jo, to mě sere, to jsem samozřejmě chtěl říct, ale chtěl jsem se posunout samozřejmě už dál, abychom tady nezabředli na okýnkách. Samozřejmě používáte někdo na Windowsu takovou tu vychytávku, že vezmete okno a hodíte ho doleva nebo nahoru a ono se buď maximalizuje nebo dá na stranu. Přes šipky. No, jasně. Tady... Ne, o tom se prostě nemusíme bavit. Je to standardná součást systému, na Macu si to musíte koupit za $5. Ne, není. To ne. To... Jaký? Better Touch Tool. Better Touch Tool. Jo, přesně tak. A ještě se... Já to používám Window Magnet. To bylo jedno. Window Magnet, ten taky používám, fakt stojí asi $2 nebo 5 a vyřeší to. Přestal fungovat. Ten Window Magnet mi nefunguje a dělám, co dělám, takže... Window Magnet robí český vývojáři, takže jich můžeme dohledat na kopaní. Přesně tak. Apple přišel nedávno s jednou výbornou věcí. Pokud máte iPhone, synchronizují se takové věci, jako je telefonování a SMSky. Samozřejmě jde to řešit, SMSky jdou řešit v první přednášce. Dneska jste mohli slyšet hack, jak vlastně odesílat SMSky z Android zařízení pomocí počítače, jde to, tyhle ty věci jdou. Neříkám, že tady je to nějaká výjimka, která je hrozně hustá, jenom říkám, že je to fajn. Ty SMSky jsou fajn, že prostě mi přijde notifikace rovnou do toho MacBooku. Ale tohle je super věc, protože prvních asi 30 sekund ten telefon nezazvoní, pokud já mám otevřený MacBook a vyjede mi notifikace. A až když zajede, tak v ten okamžik mi teprve zazvoní ten telefon s tou SMSkou. A nebo když já tu SMSku otevřu v tomhletom okýnku na MacBooku, tak už mě telefon dál vůbec neotravuje. Tohle je odlazený a tohle to funguje vždycky. Co ale do dneška nedoladili mistři u Apple, je to, že když mi někdo volá, tak já ten hovor můžu přijmout. To je super.
Ale ono to zase tak nefunguje vždycky. Protože nikdy to nefunguje vůbec, nikdy to funguje tak napůl a hlavně, teď jsem to zkoušel, abych nekecal na této přednášce, ale opravdu je to stále tak, že když vám někdo bude volat a položí ten hovor a nedovolá se vám, nestihnete ho vzít, tak v tom MacBooku tady nahoře bude ta notifikace a ten MacBook furt bude řvát vaším vyzváněcím tónem klidně hodinu v kuse. Protože nedostane už tu informaci z toho iPhoneu o tom, že už ten hovor prostě skončil a bude to řvát a v okamžiku, když ten hovor přijmete, tak prostě vám tam vyletí chyba. Tak to spadne, jo? Takže je to i není to hustý. Ne, systém ne. Zabřednu trošku do hardwaru, uteču od těch hrozných okýnek a těch věcí. To je Apple TV. Ne? Kdo zná tuhle krabičku? Kdo mi řekne, co to je? Jo, přesně tak. Máte to někdo? No já už měl tu tenkem tak to je asi podobně. Jo. Akorát to nemá ty věci, které jsou fajn na tom, na čem říkáš ty, ten disk a tyhle ty věci, jo? OK. Pořídil by si to někdo? Víte někdo o tom něco? Já bych to pořídil jenom z jediného důvodu a to je to, že to má vzadu jack. A já to přes a o tom o to, přesně tak. To je ono, o čem chci mluvit. Jo. Neřešme. Neřešme. Tady zase přišel a zafungoval ten marketing z toho prvního slajdu. Apple přišel a řekl mi: "Hele, máš iPhone, máš prostě Maca. Je to hustý. Je tady nějaký AirPlay. Je tady prostě." A oni mi řekli, připojíš k tomu tiskárnu a ona se ti bude chovat jako bezdrátová tiskárna. Jelikož tisknu jednou za dva měsíce něco nepotřebuji, mám dostačující tiskárnu, ale neumí prostě tisknout po síti. Ale tady to má ze zádu USBčko normálně velký, šup tam s tiskárnou a bude to fungovat. Neznám nikoho, komu by ta tiskárna někdy fungovala, ani mně se nepovedlo jí rozkojit. Ale řekli mi, že je to hustý. A pak mi řekli, Apple mi řekl přesně to, co řekl tobě. To je přesně věc, proč jsem si koupil router za 2 500, protože mi Apple řekl, že přes AirPlay si budu moct pouštět věci. A oni mi řekli, hej, můžeš si muziku, co budeš mít na telefonu nebo na MacBooku, tak si bezdrátově budeš moct pouštět. To je přeci hrozně hustý, ne? A já si říkám, no to je paráda, večer si otevřu, zapnu si seriál prostě, než usnu, nebudu mít nikde žádnou kabeláž, ale zvuk mi půjde z repráku. Říkám si, wow, to chci. No, ani hovno. Protože ono to má zpoždění 2,6 sekundy, takže na video se koukat nedá, protože prostě to má zpoždění, ten zvuk, 2,6 sekundy. Na hudbu to jde, ale když potřebujete jako to rychle vypnout nebo přeskočit písničku, tak prostě je to divný, prostě zmáčknu a čekám 2,6 sekundy, možná je to trošku jinak, a než aby se prostě to slumilo. Prostě prodávám to, jestli to někdo chce, to je, přijďte za mnou. No? Ve zkratce řešení je Chromecast. Proč stávět? Jo? OK. Za 1000, 98 Kč to stojí, zapojíš to přes HDMIčko a USBčko do televize a umí to naprosto všechno. Streamování v plné kvalitě je to i rychlejší a plynulejší než přes kabel. Hudba, má to aplikace jako YouTube, naprosto všechno. Jo. To musíš zapojit do tu televizi, přesně. Já televizi nemám, takže... Takže můžu, nemusím k tomu mít televizi, můžu to dát jenom k reprákům. No, máš materi. Jo. No tak to si nepokecáme o tomhle, já nemám telku. Už 8 let jsem bez televize a jsem šťastný. Další možnost je přes Bluetooth pusát audio. Nevím, jestli to jde vyřešit na tom MacBooku. Nevím, ale funguje to. Jo? Zápěv si prostě před spaním pozorůst iPhone. No, ale to není ono, že jo? Já jsem to chtěl právě kvůli tomu, že budu třeba v té posteli a bude to ta poslední fáze toho dne a já si v klidu úplně bez kabeláže to budu poslouchat hudbu nebo se koukat na nic. No, jako úžasná myšlenka, ale nedotažená. Funguje, kdo ví, co to je? Baterka. Na MacBooku úžasná věc. Prostě fakt jsem zjistil, že když
to používám málo přes ten den, tak fakt těch 9 i 10 hodin jsem zvládnul s ním, s tou baterkou, prostě úžasný. Tohle je skvělá věc a někde jsem se dočet na nějakých forech, že když je stažený jas skoro na minimum, takže někdo se s tím dostal klidně i na 15 hodin prostě nějaký jednoduchý práce textový. Jo, takže je to úžasná věc a z vlastní praxe, tím jak ho používám jenom jako druhotnej, jenom prostě se mi válí v posteli prostě, tak já si pustím vždycky tak jeden díl a jdu spát nějakého seriálu, protože jsem prostě vyčerpaný, ale mě ten MacBook prostě vydrží celý týden nabitej, protože já ho vždycky na půl hodiny otevřu a pak ho zavřu a celý týden na tom běžím. Baterka, super, nemám výhradu. Má někdo výhradu k baterce? I se rychle nabíjí. Proč teď vlastně nemám ty slidy z MacBooku, je to, že předcházím problémům. Není to z mojí hlavy, je to teda z mojí hlavy, ale mám hromadu lidí kolem sebe, který mají problém ten MacBook od nějaký verze 2013 připojit k jakémukoliv buď externímu monitoru anebo k projektoru. Kolega, kamarád teda, ne kolega, ale kamarád v dnešní době je u Social Bakers, dělá tam čas od času nějaký přednášky a tak. Říkal prostě, to je peklo připojit na projektor MacBooka. Prostě to nejde. Jo? Já jsem teda přišel na jednu věc, jsem měl redukci a do té redukce, ta redukce, OK, ta se dá sehnat asi za 6, za 7 stovek, jo, pohoda, klídek. Měl jsem nějakou redukci, ale problém přišel, protože ona taky nefungovala. A asi po dvou týdnech jsem přišel na to, že ta redukce má micro USB vstup, tak jsem to do toho zapojil, to jsem dal do USBčka a ten monitor se rozsvítil. To je fakt dva týdny jsem řešil prostě ten externí monitor a říkal jsem si, jo, ne, ale jako dá se to, vyřešilo se to a třeba novější monitory s tím nemají problém. Ale co je podle mě dost velký problém, je to vykreslování toho systému na externí monitor. Prostě je to písmo je rozmazaný, není to tak špatný, ale prostě Windows má mnohem lepší vykreslení čehokoliv prostě. Prečo? Proč? To mi řekni. Protože Windows má patentovaný ClearType. No. A tak. To je prostě lepší algoritmus na vyhládzanie a Apple ho nemůže kvůli patentu. Jo, povádět. Jo. Každopádně děkuju, to jsem nevěděl a to je super. To řeší s nimi je Retina. No, ale já jako... Já jako vývojář potřebuji prostě další monitor a nejradši bych měl těch monitorů 5, jo, ale prostě už to není kam zapojit, že jo. Takže jakoby to vyhlazování písma, vypadá to hnusně. Prostě já když připojím ten cokoliv s Windowsem, tak jsem mnohem víc spokojený na externím a to je jedna z důvodů, když se s mě ptal, proč vlastně pro práci ho nepoužívám, protože připojuji externí monitory a na těchto vykreslení fakt je mnohem lepší. No ještě v nastavení nějaký checkbox, ale já jsem mu nepoužil. Nefunguje. Zkoušel jsem teda ještě hromady dalších věcí, řeší se to na netu zleva doprava, ale nenašel jsem to správný. Pak je nějaký skript, že ten skript do něčeho zabalíš a nějak ho spustíš přes command line, ono to něco udělá, tak o 2% se to zlepší to vykreslení, ale tam to taky končí. Jo? Takže zase, strávil jsem nad tím hromady času, a protože jsem fakt na tom chtěl i pracovat a fungovat jako na primárním, ale prostě je to věc. Když si koupíš monitor vodní, ne? Jo, když si monitor koupíš, jasně, ale nechci dávat 25 tisíc za monitor, že? No. Já co mám dělat, ještě nenosím pracovat, žádný problém. Ne? Ne. Jak přece redukci, tak přece HDMIčko, žádný problém. Ale s tím vykreslením určitě problém mít budeš. Já nikdy s ničím problém neměl, ani vykreslení mě nevadí. Ono právě to je jakým způsobem zabaluje hrany nebo rozmazává Mac, tak je stejný způsob, jak je to dotisku. Takže na Windowsech se stává, že třeba řádky se jinak odskáčou v tisku, zatímco na Macu ne, protože to rozmazání je přesně stejný, jaký to bude na tiskání. Jo, tak možná teda pro grafiky to může být výhoda.
Jo, OK, díky. Tohle to je konzole, zná ji někdo, Linuxový terminál. Je to prostě, to je fakt super věc, protože je to prostě Linuxová, obyčejná konzole, do které můžu bouchat ty Linuxové věci, které jsou fajn, ale pokud to nepotřebujete ke svému životu, anebo jste do toho nikdy nepronikli, tak je to věc, kterou jako nepotřebujete vůbec k životu, ale je to fajn. To je fajn, to mi chybí. To je třeba jediná věc, kvůli který jsem na ten Mac OS X a Linux, nebo Linux, potažmo Maca přišel, protože to je jak OK, spokojím se s tím, že těch 9 bylých bodů možná nevyhovuju, ale kvůli tomu Unixovému jádru a ovládání, aspoň trošičku podobnému Windowsama, jsem přišel jako vývojář právě na Maca, protože to je Unixový jádro. Já to mám podobně, protože jsem začal pracovat s technologiami, které lidé primárně vyvíjají, jsou to také ty client-side stacky, Grant, Galp a podobné Node.js. Jasně. A ľudia to primárne vyvíjajú na Macoch alebo na Linuxoch. A je spousta projektov, ktoré síce na Windows nejakým spôsobom fungujú, dajú sa rozbehať, ale je to hrozné sranie. Takže ale... toto konkrétne pre mňa bol dôvod, prečo jo, jo, jo. Ja zase třeba ten Grant ako třeba používam a to běží na Node.js a to běží skoro všude třeba. Väčšina vecí funguje v pohode, ale potom máš niektoré projekty, které jsou na Windows problematické. Hlavně věci, které se při instalaci musí zkompilovat a podobně. A tam často narazíš. Jo, proto říkám, tohle je hrozně super věc. Celkově to Linuxový jádro. Super, super. Já jsem se vždycky smál lidem, co měli prostě Windows, když jsem si to koupil, toho Maca. Jsem si říkal, konečně všechno funguje, úplně všechno. A říkal jsem si, to je ono, to je to, co chci. A teď, kámoš říká, hele, tyhle, ten Windows, on se mi furt, tyjo, ono se to furt restartuje, furt to chce aktualizace, furt to řve, že to se nezdařila aktualizace, říkám, to víš, Windows, kdyby si měl OS X, nic, ono se to přes noc udělá z toho aktualizace, všechno, zapne si to, tím, jak jakoby je ten software dělaný na ten daný hardware a ne obecně, tak si můžou dovolit taky ty věci, že když je aktualizace přes noc, tak se nerozsvítí displej, nezačne hučet větráček, on se pasivně teda uchladí docela v pohodě, jo, a další věci, nerozsvítí se klávesnice při nějakém updateu v noci, prostě je to řešený výborně, jsem si říkal, pecka, to chci, no, Odevřu toho MacBooka, nabouchám heslo a jsem za pár sekund funkční. Bomba. První měsíc, říkám, no to je vysvobození. Přišel update na Yosemite, což je vlastně další verze toho operačního systému OS X. No a přišlo to. A přestal jsem se smát, protože přišel vlastně Windows 8.1, který prostě nemá snad pomalu žádný bug a všechno funguje. Komukoliv, kdo to nainstaluje, tak prostě k tomu nic nemá. No, já třeba 8.1 nepoužívám a nepoužíval jsem teda, jo, takže... No, jasně. A najednou to přišlo. A najednou špatně. Tady ta hláška, že se vlastně nepoved, nebo jestli to není úplně ona, ale že se nepovedla nějaká aktualizace a že je třeba restartovat. A teď je třeba restartovat. A jestli to chci odložit odtaď nebo odtaď. OK, to dokážu vzít. Ale nikdy jsem se předtím s tím nesetkal. Další věc, není to jenom můj postřeh, říká mi to každý, možná mi to potvrdíte. Když dneska otevřu, kdo má Yosemite, a když otevřu prostě MacBooka, vyjede na mě tato super, super přihlašovací stránka. Paráda, ale prostě po dobu několika sekund až desítek sekund prostě nefunguje klávesnice. Jak kdy? Mně se občas stane, že prostě otevřu a musím hrozně dlouho čekat, než se to rozsvítí, než toto. Někdy prostě otevřu a funguje to rovno. Já jsem, když jsem měl předchozí verzi toho operačního systému, když jsem měl Mavericks, tak se nikdy tohle nestalo. Ale teď se mi to pravidelně stává, že já otevřu, někdy prostě rovnou můžu psát heslo a fungovat. Teď? Prostě, já nevím, tak v 50% případech. Ono se to rozsvítí, je to v pohodě, kurzor tam je, ale prostě ta klávesnice prostě nefunguje. A není to mým hardwarem, potvrdilo mi to hodně lidí kolem mě. Já mám trošku
trošku podobný problém. Za každým, keď otvorím ten počítač, se zpráva trošku jinak. Někdy ho otvorím a on se rozsvětí. Někdy ho otvorím, musím stlačit medzerník, aby se rozsvětil. Někdy ho otvorím, stlačím medzerník níž, musím stlačit on off tlačítko, aby se rozsvětil. Jo, jo. Nevypozoroval jsem na základě jakých pravidel výběra, co mám robit. Jasně. A super, ještě, takže... Ještě, když hovoríš o těch restartů, budeš tam mít i blue screen of death? Ne. Protože, tak já to len povím do pléna, na Macu nie je blue screen of death, nikdy, protože je šedá a je tam smutný smile. Jo.